večer. Dnešní přednáškový večer Spolku lékařů v Plzni je věnován pracovišti neonatologické oddělení Fakultní nemocnice v Plzni. Je to už tradiční přednáškový večer, kde by autoři chtěli seznámit přítomné lékaře s novinkami, které se objevují v neonatologické péči. Případně chceme seznámit s nějakými zajímavými kazuistikami. Chtěl bych upozornit, že tyto pravidelné středeční večery, které organizuje Spolek lékařů v Plzni České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně, mají svou dlouholetou tradici. Já odhaduju, že už déle než 60 let probíhají a přitom se scházejí lékaři různých oborů, i lékaři z praktického terénu. A tyto večery jsou otevřeny také pro studenty lékařství. A v minulosti opravdu každým rokem chodilo několik a někdy i více studentů na tyto naše večery. Program večerů je různý podle oborů. Každý týden jiné pracoviště připravuje svůj večer spolku lékařů. A můj názor je, že je to velice užitečné, je to velmi dobrý doplněk ke vzdělávání, ať už pregraduálnímu nebo i postgraduálnímu.